Čus, zdraví vás jmenuji u třetího dílu Tiny Islands. No a dneska doufám v to, podnikneme něco novýho, něco se přiučíme. Samozřejmě, co jsem se našprtal a na co jsem se díval u jiných let's playerů. Tak, přesně mi to teďka přijelo. Je to záhadný sud. Je to vlastně sud, který vám naplaví nějaký předměty, nebo takhle, má v sobě nějaký předměty. Za prvý, co jsem slyšel, tak asi 75% šance, že vám to sebere srdíčko, takže to je za prvý. A za druhý, tam jsou buď goldy, anebo nějaká věc, jo. Takže to testnem. Ej, a odpal nám to srdíčko, samozřejmě, jako všem, jako všem. No okej, okay, nevadí. Já teda, z začátku, co jsem chtěl, tak si vylepšíme loď. Vidíte, nazbíral jsem nějaký goldy a taky jsem potočil trošku level. Jak se můžete podívat, tak honem, pojď, toť se kormidlo. Tak jsem nazbíral nějaký level a taky jsem nazbíral nějaký money. Proč to? Jo, zkus. Tak shop. Dobré, v shopu se uvidíme, jo, jasné. Tak vidíte, že jsem 12. Furt máme na prd loď, takže musíme vylepšit. Samozřejmě potom se podíváme na equipment do shopu a potom půjdeme na nějaký souboj. Máme 50 peral, takže to je dobré. Že bychom zkusili, ne, nebudeme to skoro zkoušet. Tak jdeme tady vylepšit tu loď. Tak, loď máme vylepšenou. Zlepšil se loď, blablabla, 15% bonus, dobré. Tak, do podzemí teďka nepůjdeme, já jsem se chtěl podívat, kolik stojí 10 000. Tak dobré, vylepšíme ještě jednou. Tak, máme 20%, máme lepší loď. A tudíž máme asi nějaký bonus na goldech a tak dále, asi na expech a tak dále. Samozřejmě, já teďka asi nic nenakoupím za ty peníze, které mám, ale můžeme se mrknout. Tak, kolhoty 123, 160, 140, nám se určitě bude hodit zbraň. Tak, studma nic, podíváme se ještě do vůdu, už se káče. Tak, vůdu se káče nám nabízí co? Tak, oni je kolem 270. Ty kráso, toto je brutální, to bereme. To je brutální. Ohnivá koule a to okamžitě způsobí, jasně, dobré. Tak, lovec pokladů se spírá, blablabla, do úrovně 19. Spírá všechny mince z herní plochy, spolehne do úrovně 17. No, toto je do 19, takže to nám bude dobré. Otraví soupeře, míra otravy se zvyšuje každým vyvoláním o 23 bodů, odpovědci poškození utrpí soupeř každé po další kolo. No, my tady máme okamžitě tyhle číslo 65, což je asi bude lepší, než otrávit protihráče, neboli soupeře. No dobré, takže jo, ok, takže já se dám, do čeho, dáme se asi do nějakého souboje. 1020, ještě málo. Ještě si počkáme na někoho naplaveného jiného. Co máme v podzemku? V podzemku máme 9. No nic, jdeme na tu 9 do podzemka. Tak, máme tady vampíra. Má nos jak prase, takže vypadá jako prasovampír, než spíš vampír, asi bude hodně řvát. Ok, takže jdeme na to. Kormidlo, toť se. Teď můžeme hrát. Tak já jsem si tím napiju. Tak a máme to tady, takže hledáme čtverku. Čtverka to asi není, ale já zautočím hnedka začátku. Tak, výborně. Tak, co můžeme dělat? Tak, můžeme červený, že jo, samozřejmě. Tak, tady vidím kostry, ale tím můžeme teďka. Tak, výborně, nám přihrál docela. Tak, no tak goldy. Tak, teď tady vidím. O, se mu to dobře vyplnilo. Tak, máme červený. Tady už ubírá 270, takže to je super. To je super. Auč, takže to bude bolet, vampíre. Ok, co dělej? Dobrý, už dokončí. Tak, oha, za 5, ty kráso. Ten dostal dobře nasekáno, ty, ale máme malo zaťáku a to nevadí. A nová zbraň, to je horší, ale to je stará, horší, špatná. Dobré, tak, co je tady? O, 1620, 1750, goldy, toto je takový lepší, takže jdeme na to. Vypadá to dobře tady tohle. Už se ty goldy a tohle zvyšuje kompletně, takže už se mi to líbí mít. Tak, máme tady nějakou čtverku. Máme tady čtverku zelených, takže zelený. A my to mě vlastně nepotřebujeme, ale. Aha, ok, ale zase můžeme táhnout dvakrát, což je lepší. Dobře, tak. Nějaký červený by to chtělo do začátku. Červený tu nejsou, dobře. Ty kráso, občas je to fakt jakoby, když točíte, tak to prostě hodně přehlédáváte, tak já bych to řekl asi takhle. Takže to není moc easy way, ale co s tím, no? Co s tím děláme? Tak jedeme.
Tak, co můžeme? Tyjo, mě tady nevychází vůbec ty kostry, jo. No. Tady jsem taky mohl ty kokosy, ale to je, tady máme 4 červený, super, to bylo pěkné. To bylo hezký, to můžeme znova. Ty kostry tady vůbec nevychází, to se mi nelíbí tady vůbec. Já zkusím ustavit ty kokosy, jestli se to nějak pohne. A pohlo. No ale pro něho, to je výborný. To je fakt super, to jsem potřeboval, ty kráso. No, dobré, to bylo pěkně dobré. Tyjo, teď je tady těch koster a to musíme využít nějak. To bylo málo, ale já jsem chtěl 4, ale to nevadí. Tak. Červený můžeme. Ještě jedny červený. 4, nice, to bylo krásné. To bylo krásné. Tak, teďka 4 kostry nevídou. 4 kostry vídou? Vídou, nevídou. Nice, to bylo pěkný. Tak, červený, ty nevycházej. Zelený ne, tak zelený můžeme tady takhle. Potom červený vídou mu, jasný. Tak, kostry vídou nám. Výborně. A saj mrtvý. To bylo taky rychle. A to je 12, to je vlastně ty kráso, 2000 zlaťáků, 2000 goldů. Nalezen nový předmět, tak se mrkneme. Tak, zcela vyběhne všechno spolu, blablabla. To se nácky. No, je to lepší, určitě vememe. Tak, tohle můžeme prodat. Výborně. Tak, my jsme vlastně chtěli koupit tady tohleto, že vlastně odvalili, ta 17 nám asi vydrží do trošku díl. Já vlastně off screen za kamerou jakoby expím, takže nějak, jo, můžeme si přečíst vlastně zprávy, že nějaký, takže Jack.cz zase píšete, já to nebudu číst lidičky, fakt tady tohle mě štve, já to nechci tohle ruštit. Takže příště bez té diakritiky, bez háčko, bez čárek, jo? Thank you so much. Jak jde život, Nigere? OK, je to normálka zatím. Ahoj, zase já bych byl vrát, by se mě přidal se mnou přátel, jo, vím, že jsi to dělal pluskem. A nevím, jestli to píše blablabla. Hleď, já tam mám přidaný jenom Alana a Nituse, takže jakoby si tam nepřidávám jakoby normálně lidi, já tam mám přidaný jenom ty, že jo, jenom takhle známý, jakoby, jenom 2 lidi tam mám asi, ukaž, 3 lidi tady mám, jo, takže víc jich nepřidávám, protože jako nějak, já vás tady mám ve zprávách, takže tak. Ahoj, jmenuji, máš super, ale to už se těším na třetí pár z Tiny Island, který je teď a seš ve videu, takže tě zdravím, Lambi. Thank you so much for zprávu. Portrick, ten už psal, ne? Já jsem Portrick, když jsem tady videa a myslím, že blablabla, si zasloužíš něco. Já to zase nepřečtu, víc subscribe asi. Nitus. Než Nitus? Ne. Možná zdravím do videa, tak ahoj, tak vidíš, zdravíš do videa. Ahoj, ahoj. Tak, Virtus Games. Ahoj, jmenuji, máš dobrá videa, na všechny koukám, jsi nejlepší let's player. No to fakt potěší, děkuju moc. Virus. Torin, ahoj, na konci toho ostrovu. Co je na konci ostrovu? To nevím teďko. Tak, Homer 698. Ahoj, viděl jsem druhý díl Tiny Island, líbil se mi, máš hodně dobrý videa, máš u mě něco. Dobrý, tak já se pro to přijdu, jo? Ahoj, jmenuji, strašně se mi vidět, tvorba, ale co nepředstavit, kdybys potřeboval, napiš mi klidně. Jo, díky moc. Samozřejmě, já teďka už přestanu s tím psaním. Vraní hnízdo, nebo tady tohle. Jsem zjistil, že to vyvolá nějakou, nebo prostě za těch 5 minut bude nějaká pirátská válka, nebo něco takovýho. Takže to už jsem na to přišel, co to vlastně je. A tak, no. Co je tady? Jo, to můžeme být vlastně lepší tohle. No, samozřejmě, já si ještě mám 2 srdíčka, že si ještě počkám na některý, jo. 1020, to je špatné. Zkusíme teda jít do toho? Ne, to nebudu zkoušet. Jdeme do podzemí dalšího. Máme tady 10 už, kuřvance, tak to je takový děcko s těma zasekáčkama. Tak uvidíme. No, ostrov žraločích ploutví, a to ten furt stejný. Ty krás, nějaký 4, že by tady byly 4, ne, to nevíde. To nevíde ani z jedné strany, no zkusíme takhle. Jo, padly nám ještě kokosy a modrý, paráda. On má 4, no to je výborný. Dobrý, už si to, ještě se ti to zastaví, kámo, ty kráso, ten nám dobře nandává teď koc. Teď nám dobře nandal, gorec. Už vůbec se mu říká uřvanec. Krepin. Tak jo, pomeď, počkej, dejme mu. No, ty vole, super. Teď mu to uběrem zpátky, zmetkovi. Tak, chce to červený, protože mu potřebujeme pořádně ubrat. Každopádně, červený my můžeme tady. 4 a zrovna 4, dívej se. Ej! Dokončený ani za 10 sekund. Tak, XP nic moc, ani zlaťáky, takže nám moc nedal. Co to je? To je špatné, 165, to je špatné, to my nechceme. Tak, a můžeme ještě na jedno podzemí. Ukáž, jsou tady velký XP.
Ne, úplně minimál. Tak jdeme, nechci na tajný alien, tady chci. Na podzemí. Humroštír, aha. Takže to je Humr ve Štírovi vlastně, v podstatě. Tyjo, tady těch zelených, to bude 4, dívej. Výborně. A další 4, kde? Ne, nemůžem už, 4 tady nebudou. Nebo jo? To jsou 3. Červený, no červený takhle. Výborně, tak tady můžeme dostat 3 zelený, jestli budeme chtít, takhle. Tak, teďka můžeme 4 zelený. Výborně, tak co můžeme dál? Červený 3. Tak, teďka takhle. Konečně bychom jakž tak zubrali. Tyjo, nám dává takovou otravu, jo. No, ok. Tady můžeme. Modrý, ok, dobře. Vlastně, jo, docela vybije kouzla, aha. Tak, doufám, že ti to vybije kouzla z mrtku. Červený nemůžeme zase samozřejmě, takže zelený. Tak, tam jsem modrý. Tak, můžem červený. Ne, já jsem mohl mít 4, teďka jsem tam mohl mít 4. Já jsem kokos. Ne, ty kráso. To je fakt obří škoda tohle, ale jaha, mu to bylo kouzla. Ty hnipe. Zelený. Ty já snad mám jenom 4 teďko, to jsem měl takovou chybu, ale to nevadí, jako vyhráli jsme, ale i tak prostě jsem mohl jít a mohl jsem ho sundat, že jo. Ty vado, tož to je škoda. To je škoda, no. 160, to mi nechcem, vyhodíme. No tady jakoby takhle to není moc dobrý, že jo, to je o pár statů, to já nebudu brát, to je zbytečný. Ještě bych šel na jednu podzemku, ale to můžeme až za 18, takže tak. Ty kráso, to si dáme ještě 2000, to si dáme až za tu perlu a máme 4 hned na začátku. Nice, tož to bylo krásně, ještě další 4 třeba někde. Ne, nevadí, ale to bylo hezký začátku, pěkně tomu to natřeli. No a však jo, tady celý den to tak ok, počkej, co dál. Zelený ne, nemůžem, to kokos já nechci. Tady vidíte, pirátská bitva, už to začíná. Už tady hraje taková hudba z toho, z hry o Pottera. Počkej, takhle můžeme zelený, že jo. Tak, no lepky nemůžeme, lepky jsou zablokovaný všude. Ty kráso. Tady to tam nikde nevede, jakoby. Teď nemůžem nic, nebo já nevím, já to asi nevidím, nebo nevím. Má červený. Zázlepky úplně na prd, tak takový červený teď koc. Ať nám vidějou ty červený někde, já už bych to tady potřeboval zničit trošku, jakoby. No, tak dáme obřeš, dáme kokosy. Mohli jsme zase 4 kokosy, tyve. Já jsem fakt, bych to nespěchal. Tak, to nemůžem, zase ty lepky. 3 modrý, tak lepky no, on zebral samozřejmě, já jsem věděl, že to vyjde na něho. Vlastní. Tak, teď 3 zelený. Ty krásu, to už není moc lehký. Tak, výborně. Tak, má vybitý kouzla. Ale ubral nám. To nám moc naštěstí nepřidalo teda. Abych pravdu řekl. A budu se snažit, ty vole, tož teď nám ubral teda hafo docela jako. Tak. Nás to trošku vylečilo, což je dobře. Já bych potřeboval ty červený, proč to tady není tak? 4, nejsou tady někde 4, potřeba 4 modrý tam. Já nám v podstatě na nic ty modrý, jakoby, já mu ty kouzla nepotřebuji nějak až tak rovat, jakoby. Nevím, není to potřeba, podle mě zatím. A ještě červený jedny se šikly. Tady jsou 4, ale to tak ty jo, tady ty by odpadly. Kdyby ty 4 mohly být dobrý. Samé modrý, no to je úplně na nic jako. No, to je super, to je. Zase, a oni neodpadly, prostě jsou tady furt. Tak, můžeme, takhle můžeme. Výborně. Pěkná. Tyhle, on nám taky sebral. Tak pojď, musíme se nějak dobít. Ty jo, a teďka ne. Kdybychom to oddělali, tak máme tady 4. To je škoda, to je pěkný. No, ty jo, doufám, že nám nedá teďka žádnou ránu, tu zelenou. Ty vole, 10 HP, no tož to ne. Tož to jsem asi v rejži. Modrý tomu vybil kouzla, to bych mohl.
Ne, jak to, že jsem prohrál? Co mě ubralo? Co mě vodně ubralo, by mě zajímalo teďka těch 10. To ne, já tady tohle nechápu prostě. Tohle nechápu, když tak mi to napište do komentářů, co mi tak mohlo ubrat těch 10, jako on nezautočil. Ani prostě nic neudělal, takže jako nechápu, to nechápu na té hře, proč prostě to těch 10 ubere na konci. Nevím. OK, takže každopádně já vám děkuju, že se koukne tenhle třetí díl. Doufám, že budete koukat i nadále a buďte tady se mnou a dávejte palce nahoru. Čus, čus.